potřebuji s tím dostat. Ty jsi to tam takhle hodně? Kde jsi mi hodil? Dobrý den. Je, dobrý den. Po dlouhý době jsem tady, že se nám hořet. Jako vidím? Tady na mega madmenský je šak. Já jsem pak v pondělí, tak jedině, že by se zadařilo, tak bych ještě poslala, jestli to posíláš hned ráno. Thank you.